krásný den. Kromě toho, že jsem pro vás připravil novou krátkou ochutnávku z nového typu vedených meditací, která se jmenuje Inspirující meditace s názvem Všechno je v pořádku, kterou najdete na této stránce pod videem, o tom si ještě řekneme, jsem pro vás také připravil ještě speciální bonus, že pokud se rozhodnete během této akce, kde máte odpočet nahoře nebo pod videem, kolik vám zbývá času, vlastně vstoupit do toho nového online programu vedených meditací Vesmír mi kryje záda, ve kterém kultivujeme tu myšlenku, ten pocit přátelského vesmíru, kdy cítíme, že nám vesmír kryje záda, abychom mohli dělat jiná kvalitnější rozhodnutí, aby se nám lépe žilo, tak dostanete bonus, že když se rozhodnete vstoupit během této akce do tohoto programu, získáte na 7 dní zdarma přístup skrze aplikaci vedených meditací k celé meditační knihovně meditačního Netflixu a budete moct po dobu těch 7 dní si vyzkoušet zcela zdarma, bez závazků, jakoukoliv vedenou meditaci, jakékoliv meditační cvičení, strategický deník, videolekci, jakýkoliv meditační program, který máte, který je v té aplikaci, v tom Netflixu, znamená, je tam všechno, tak budete moci po dobu těch 7 dní pracovat s čímkoliv, opakovaně, můžete klidně si pustit třeba 50 meditací, já to přeháním, ale můžete prostě vyzkoušet si jakoukoliv meditaci z jakéhokoliv meditačního programu, který je právě v tom Netflixu, znamená, tam jsou všechny meditační programy a na 7 dní zdarma budete mít tento přístup zcela bez závazků skrze aplikaci vedených meditací, kterou možná už máte, pokud ne, tak vám doporučuji si ji stáhnout. A tu aplikaci najdete buď na App Store nebo na Google Play, kde zadáte normálně vedené meditace nebo pod videem máte odkazy na tu aplikaci vedených meditací. Tam, kdy se registrujete, dáte sign up v angličtině, zadáte vlastně váš e-mail, vytvoříte si svoje heslo a tam potom budete mít přístup jakoby obsahu zdarma, který tam je, už tam máte nějaké meditační ochutnávky, nějakou meditaci záměru a tak dále. A když uděláte objednávku toho nového online programu vedených meditací Vesmír mi kryje záda, který máte teďka s tou zvýhodněnou slevou, napíšete mi e-mail, tak já vám na 7 dní zřídím prostě zcela bez závazku přístup ke všem těm vedeným meditacím, budete mít se aplikaci a po skončení 7 dní vlastně vám skončí ten přístup a uzavře se to, buď budete chtít pokračovat dál v tom Netflixu, v té meditační knihovně, tak budete mít moc také pokračovat dál, ale nemusíte, je to zcela zdarma, dárek, bez závazků, na 7 dní zdarma, přístup ke všemu, když se rozhodnete během této akce vstoupit do toho nového online programu vedených meditací Vesmír mi kryje záda. Tato akce je časově omezená, platí pouze, jakoby, kolik máte ten odpočet a platí i pro ty z vás, pokud jste si tento meditační program Vesmír mi kryje záda objednali třeba v minulosti, před pár dnama, v tom předprodeji a tak dále, tak pokud to video sledujete, tak mi napište a já vám také zřídím ten přístup do toho meditačního Netflixu. Pokud tomu máte nějaký dotaz, napište mi e-mail, myslím, že jsem to vysvětlil srozumitelně, pokud byste chtěli více informací, napište mi dotaz. A chtěl jsem ještě krátce zmínit tu ochutnávku té nové vedené meditace, té inspirující meditace, která se jmenuje Všechno je v pořádku, kde máte vlastně i krátkou videolekci, výstřížek vlastně z videolekce. A já jsem začal právě už před pár týdnama, měsícama přemýšlet právě o tomto typu meditací, vlastně inspirující meditace, kde ta nahrávka je doplněna více dynamičtější hudbou, tato nahrávka je stále v tom relaxačním stylu. A to poselství té nahrávky je, že ať se děje cokoliv v našem životě, tak je všechno v pořádku. Že když můžeme prožívat různé výzvy, různé krize, různé náročné období, ale když si dovolíme se ponořit do sebe, spojit se s tou skutečnou pravdou, že tam pod tím vším je všechno v pořádku, že máme všechno, co potřebujeme, tak my když žijeme více z tohoto vnitřního rozpoložení, tak děláme pak jiné rozhodnutí, ale také začneme vidět vlastně tu naši aktuální situaci, ať už je jakkoliv hrozná, vlastně z nového úhlu pohledu, kdy dáme té naší situaci nové pojmenování. Začneme právě díky tomu pocitu, díky té vibraci, všechno je v pořádku, mít nové vhledy na tu naši aktuální situaci. Začneme vidět, že třeba se nám ty výzvy, které prožíváme, dějí z nějakého vyššího smyslu, že nám vesmír kryje záda, že jsou tu pro nás. A my jsme schopni díky tomu, že vidíme tu naši aktuální situaci z nové perspektivy, že to jinak pojmenujeme, vlastně uvolnit třeba nějaké emoce, které máme spojené s tím, že vidíme tu naši situaci ne tak, jak skutečně.
můžeme mít výzvy s penězi v našem vztahu, můžeme mít výzvu v našem zdraví a můžeme často panikařit, jakože pane bože, co se to děje, pane bože, co se mi to děje, proč ten život je proti mně, co jsem komu udělala, proč se mi to děje a tak dále. A z tohohle vnitřního stavu, jako z tohohle emocionálního rozpoložení, to moc nejsme efektivně schopni řešit. Ale když se spojíme s tím, jakože ať se děje cokoliv, tak se to děje z nějakého vyššího důvodu, je to pro moje dobro, život se děje pro mě, i ty výzvy, tak jsem schopen najednou vidět ten rukopis toho, co se mi děje, rukopis vesmíru, že mi kryje záda, že se to děje pro mě a jsem schopen tomu jinak přistoupit a i vidět to jinak. Tím se mi uvolní právě často ty negativní emoce. Začnu vidět tu situaci pozitivně a jsem schopen potom to efektivněji řešit, lépe jednat, mít nové, kvalitnější rozhodnutí. A díky tomu, to se dozvíte právě v té videolekci, té ochutnávce, že když cítíme ten stres, cítíme ty negativní emoce k tomu, co se nám děje, tak vlastně my vylučujeme toxické látky, které blokují přijímání nějakých nových nápadů toho našeho vnitřního vedení, zastavují to naše vedení, že ho neslyšíme, nevnímáme, ta naše energie jako je sepětá. A my necítíme, nevnímáme to vedení, které nám pomůže vlastně se dostat z té naší aktuální situace. Takže to, že kultivujeme vibraci, všechno je v pořádku, že se děje všechno pro naše dobro, neznamená, že ignorujeme nějaký výzvy, nějaký problémy, ale jsme schopni z tohoto pocitu, z tohohle vlastně nového úhlu pohledu na tu naši aktuální situaci, to, co prožíváme, lépe, kvalitněji, efektivněji řešit. A to je to klíčové. Že vidíme to z té nové perspektivy a když budete pracovat právě s touto meditací nebo vůbec s celým tím meditačním programem Vesmír mi kryje záda, tak tohle začnete více ve vašem životě prožívat, protože my pomocí těch vedených meditací, které jsou součástí tohoto meditačního programu, se více právě otevíráme tomu, že nám vesmír kryje záda, že se život děje pro nás a začínáme to na té naší meditační cestě více vidět, více si toho všímat. Máme k tomu tam ten i zápisník právě Vesmír mi kryje záda. Že si více všímáme toho, jak nám vesmír kryje záda, jak nám život pomáhá. Vidíme ten rukopis, začínáme si toho více všímat. Tím se mění ta naše perspektiva, ten náš úhel pohledu na to, co se nám děje. Tím se mění to naše vnitřní rozpoložení, ty naše emoce k tomu, ta naše energie a lépe to pak řešíme. A skvěle to funguje, že prostě ty meditace jsou naprosto úžasný v tom, že změní to vaše vnitřní rozpoložení, tu vaši energii. Více se otevřete té pomoci, se schopni taky díky tomu vašemu jinému vlastně vibračnímu naladění schopni víc, přijmout jako více té podpory toho vesmíru, více dobra, více požehnání života, že se změnila vaše energie, že jako to, že si toho všímáte, že přichází ta pomoc, že ji vidíte způsoby a cestami, které by vás třeba vůbec nenapadly. Já bych se to právě reflektovali s mojí ženou, říká poslední 2, 3, 4 dny, co se děje v našem životě, že jsem si uvědomil vlastně, jak jsem měl ty klapky na očích, jak jsem viděl ty svoje příležitosti pouze omezeně a že právě tato vnitřní práce mi pomohla vlastně uvolnit ty klapky, zvětšit vlastně ten zorný pole, abych viděl, tyjo, vesmír mi pomáhá skrz tohohle člověka. Vidím, že na to nepotřebuju být sám, že se mi té pomoci dostává. Mnohem víc, než jsem si dokázal vůbec představit. A je to naprosto úžasný sledovat, co se děje v tom životě, když právě pracujete s těmito vedenými meditacemi. Takže proto jsem tak nadšený k tomu, vlastně, abyste vstoupili do toho programu vedených meditací Vesmír mi kryje záda, že uvidíte, jak to ve vašem životě začíná mít nové obrátky, jak naberete to momentum a začnete vidět tu vaši situaci z nové perspektivy a díky tomu začnete vidět, co k vám jako přichází za ty nové cesty, které jste neviděli, na ty nové příležitosti, který to jako vlastně, jak kdyby byly stále pořád, ale vy jste je nebyli schopni vidět, tak jako já, a že mi to pomohlo vlastně vidět jako ty, jo, tady toho ještě, takhle mi vesmír kryje záda a já jsem si to vlastně sám od sebe odhánil. A toto vás právě čeká, když budete procházet tímto novým programem vedených meditací, jak jsem říkal, během této akce dostanete ještě jako motivační bonus, abych vás ještě více inspiroval vlastně vstoupit do toho programu, ten 7denní přístup zdarma ke všem vedeným meditacím skrze tu aplikaci vedených meditací. A věřím, že budete značení i z toho, že budete chtít pokračovat třeba v tom členství Netflixu, a pokud ne, nemusíte, není to závazné, chci říkat to bez závazku.
ale budete moci si ochutnat jakoukoliv meditaci a můžete klidně vlastně těch 7 dní pracovat s tím Netflixem a po těch 7 dnech, jak skončí zdarma to členství, tak můžete klidně začít teprve s tím programem vedených meditací vesmírný krize. Já nechám to na vás, abyste maximálně třeba využili to členství, které budete mít na 7 dní zdarma, ale moc vás do toho nového programu srdečně zvu. Tahle meditační práce dělá skutečně zázraky, že se otevřete té pomoci, které se vám nabízí, a jak se jí otevřete, tak začnete si ji více všímat, budete ji více hledat a začne k vám té pomoci díky tomu vašemu vnitřnímu rozpoložení, díky té vnitřní změně, té pomoci začne přicházet více, protože toho více si všímáte. A kam dáváme svoji pozornost, tam to roste. A když dáváme pozornost tomu, jak nám vesmír Kyrizar, jak nám život pomáhá, jak nám posílá do naší cesty pomocníky skrze ty různé lidi, které v životě máme, začneme být v úžasu, co všechno se děje úžasného. Takže moc doporučuji ten program. Přečtěte si ty informační stránku, pokud jste ještě nečetli. Máte tam ty ochutnávky krátké, přehled toho, co najdete v tom meditačním programu a můžete získat právě tu akci za tu zvýhodněnou, nízkou cenu, celý ten meditační program a ještě na 7 dní zdarma přístup do toho meditačního Netflixu. Mějte se krásně, užijte si ochutnávky a vstupte do toho programu. Těším se na vás v členské sekci.